Takže ahoj lidi, tady tu People a dneska jsme si připravili chlastací hru a je to vodka voda. Možná to někdo zná, možná to někdo nezná. A hraje se to následovně. Prostě v jednom panáku je někde voda, někde je vodka. Hrajeme různé hry, aktivity, karty, kostky a různý prostě nesmysly. A kdo prohraje, tak vlastně si vybere náhodný panák a nesmí k tomu čuchat a rovnou pije. Přesně tak začínáme. Takže začínáme kostkama. A kdo hodí co? 3. Nejmenší? Tak pije? Tak se vybírá panáka náhodně. 2. 1, což Tak jakýho? No, já a hned jsem si do sebe. A nečuchat. A hned do sebe. Hned. A vodka. Cítím to zapotně. 5. 3. 4. Druhá vodka. 4. Tak jo, no. Jenom pro informaci, já vodku nenávidím. Já taky ne. Takže došly panáky. Čau, tady tu People a hrajeme hru. Nejslabší máte panáka. Ok, další hra je prší. To 3hodinový dny. Ok, jdeme na to. Ok. Jsi to udělali schválně, vy mi vidíte do Já karet. nevidím. Nekoušou. To úplně- To nemůžeš vědět. To nemá bublinky, že jo? Nekoukej se na to a prostě to do sebe vykouš. Aha. No ale, to nemá bublinky. Byly 3 vody a 4 Jo, ale ty vodky. jsi říkala 2 vody. 3. Neví, co chce. Aha. Už si nějaký vyber, prosím tě. Prosím, no. Tohle. No, třeba. Žalud. Nemám. Taky nemám. Co? A co je varle? Tule. Jako vážně? 2 vodky? Jo. Užij si to. To bylo rychlý. Jsem prostě nejlepší. To bude ten nejnudnější gameplay, jsem to viděl. Jsem říkal, budeme to hrát ze 2, ne, vy jste chtěli ze 3. No, tak ty máš 8, tak nestažu. Ještě mi to hoď, ty vole. Šavli. Třeba, ale už nic, už Vlastně vede ne. hraj. To neplatí, to máš vůbec nepije. Easy. Tak ta babička ze šíří za vás takový, babička bude muset vypít celou tu vodku. To bude easy. No, já myslím, že ty bys si měla za chvíli skončit. Další hra je Paranormal Activity. Budeme je popisovat slovně a ten, kdo to první uhodne, tak jakoby vyhrál a ten druhý musí vybrat panáka. Svítí se tím. Světlo? Lampička. Lampa, baterka. Lampa. Ha, ha, ha. Já jsem to řekl, ale... Což to bylo? No tak. Tak to si neřek. Bater. Ale vodka. Část těla. Ruka, Hovno. noha, obličej, nos, ucho, pusa, oko. Ruce. Ne. Penis. Bradavka. Zadek. Ne. Jíždě. Ne. Stehno. Loty. Dole. Je to dole, je to dole. Ne. Nahoře. Vzadu? Ne. Vepředu? Oho. Vepředu? Hm. Pupík. Kozy. Břicho. Jo. Ha. Pane Mario. Ty to vidíš. Pane Mario. A třetí slovo je... Jenom 3 budeme hádat. Málo. Jsou to... Chleba. Ne. Rohlíky. Letadlo. Včela. No ještě jsem to neřekl, já jsem si to ještě nerozmyslel, co To tam je má. takový debil. Každý měsíce to platí a ten člověk se Krámy. jmenuje... Daně. Co? Ten člověk se jmenuje? Já vím co.
Nájemník. No, ten domovník. Nájemce. Podnájemník. Bože. Tak jo. Tak já dáme Bertě? No, takže já vypadni. my dva. Aha, my dva. My dva. Ty po dva. My dva. Ty po dva. My dva. Ty po dva. Nevím! Je to jedno slovo, složím to ze dvou. Takže 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10. Čísla, matika. Ne, já to jenom odpočítám. Takže první slovo teda se jakoby, co na něm jezdí. Teda víš, co to znamená. To slovo máš tam 6 slov na výběr. No. A druhý slovo je jakoby pod pupíkem. Podvížko? Ne. Pipina? Ne. Pinďour? Ne. Penis. A taky je to něco jako občanský průkaz, ale... To ne. Nechtěl mluvit. Kůň. Pod pupíkem občanský průkaz, jo. Občanský průkaz není pod pupíkem. Jakoby. Prostě to dáváš tomu, aby si mohl jít přes hranice. Pas. No. No to spojit ten. Kousí pas. Je to zvířátko. Jo, psi. Yeah. Už mi to myslí. Jsem měla 2 vody. Líbí se ti to, jo, že propiješ? No mě ne, teď nepiju. Tak jak se mě vysvětlí kouni pas? Teď jedno prostě hraje. Jdeš k faráři, jo, a tam Hříchy. prostě... No, zpověď. Ne, Zpověď. ne, Zpověď. ne, tam... Hřích. Spovědnice. Kostel. No, polednice. Očistit se. Spovědnice, jak polednice. Já nevím, jestli jsi to řekl. Očistit se Kostel. hřích. Ne. Kostel. Ne. Klášter. Ne. S Hlava máslem. jít spát. S Hlava máslem. jít spát. Spánek? Ne, hlava jít spát. Usínat? Ne. Přemýšlet? Ne. Ne. Snít? Snáš? Ne. Hlava jít spát. Se zase Hlava jít. Takže poštář. Jo. To nemáš moc To je zase jako tohle. Poštářek prostě, jo. Hlava jít spát poštář. A že to hlava. Takže nikdo je nebyl. Kam chodí hlava spát? Nikam, hlava sama nikam nechodí spát. Do poštář. Si to vypije. Ne, to je voda určitě. Báč. Jsem řekl báč. Chtěl říct byč. Pardon. A ještě Takže- moment. Počkej, já už mám jenom Nemáme jeden, nic. ale... To vlastně No, tak teď je to jedno, můžeme kdo to. Takže jedno, jo? Pokračování. Příště. Ne, pokračování téhle hry už bude jenom bez vody a už to bude jen vodka, kdo neuhodne. Protože ty jsi žena. Hlava jít spát, poštář, poštář, hned, poštář. Hned to věděla, jak je to možný jako. To za 3 deva nemůžeš v životě poznat jako tohle. To by zase... Vagina. Okay. No, to je vagina. Okay. No, to je vagina. Okay. No, to je... Víte co? Nalejte si to sami, nalejte si to sami, nalejte si to sami. Opět čekám. Takže, Já taky. ale když nechtěl jsem jdeš to říct. třeba na Karlův most, tak tam prostě je hrozně moc lidí. Turisti! A někdo... Turista! Nechám Co- mě co- mluvit. Salám. A jsou tam lidi, prostě, který třeba, Řízek. když tam přijdeš, tak tě nakreslí. Stánka. Jo, ten malejříř. Malý. A nakreslí tě normálně. Karikatura. Jo. Ha! Tam ještě něco jsme řekli? Ne. Jo, ty nás... Takže nás opustila Kačenka a Teď dělá striptease. šla do sprchy a spát. Takže další hra bude čelovka. Kdo to uhodne první, tak nepije. Jdeme na to. A budeme se střídat jakoby otázky. Nejdřív já, potom on, potom já, potom on a... Takže já začínám. Jsem člověk? Ne. Jsem zvíře? Ne. Jsem zvíře? Jo. Tak už vím. Jsem člověk? Ne. Jsem to písek? Jo. Trapný, ale jsem balona? Jo. Fakt? Jako fakt? Ale já jsem to uhodl první. Takže ty jsi měl úplně jenom zvíře, že jo? Tak jo, tak se dáme. No piješ prostě zkrátka, piješ. To nepíše. Jenom pro informaci, to tohle je můj nepíše kocour. Ty krása. Tohle je můj kocour. Dělej, nestyď se. No vidíš. No vidíš. Takže druhý kolo.
Já začínám, vlastně. Jo, jsem žena? Ne. Jsem žena? Ne. Jsem člověk? Láska bys to ani ne. Ne. Jsem kreslený? Jo. Já jsem kreslený? Tak na půl, no, asi více. Jo, asi jo. Asi jo. Mám migraci. Jsem zelený? Ne. Lehký to. Jo. Jsem zvíře? Ne. Jsem zvíře? Jo. Co je to? Jsem muž? Jo. Jsem muž? Jo. Já jsem Jsem nějak oslý? zajímavý. Nejsem oslý. Jsem muž? Ne. Jsem muž, nejsem člověk? To je zasáčku. Jenom je tak na půl. Jo, já vůbec nevěděl, že jsem nějaká skurvená dvojice. Čtvrté kolo. Co je tohle? Jsem věc? Ne. Jsem člověk? Ne. Jsem já člověk? Jo. A few moments later. Potom jsme měli málo, takže jsem tvrdý. Tvrdý. Něco, co smrdí potom. Vibrátor. Vibrátor. Co potom si? Ne. Kurva. Jsem nějaká blondýna, jo, která mi by kreslená. Je to, jo. Myslím, že už to pohodlí. No tak dělej. U hodní pátku, pak má blondýnu, jo. Co když ji neznám. Jsi kretén, vole. Znáš Za určitě. to lásku už jsem měl, že to nebude, že jo. To nebude. A blondýna s hvězdou na čele taky ne. Blondýna s hvězdou na čele. 2000 years later. Věc je tvrdý. Beton. Většina. Dřevo je tvrdý taky. Uhlí je tvrdý. Asfalt. Všechno. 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 Jsem ta v té věži, ta, s tím dlouhým ta. Jo, jsi Pocahontas. Pocahontas. To s tím mega dlouhýma vlasama. No ano. Jak se jmenuje? Co to může být? A jak se říká těm vlasům, když má dlouhý vlasy? Blondětý. Dlouhovláska. Taky, no, dlouhovláska, ale... Zlatovláska? No, Jo. ano. Jo? A to už byla? No právě proto tě No, no. Normálně ty jim dáváš teda. Co dáme dál? Takže budeme teď hrát novou hru a jmenuje se... Nikdy jsem. Nikdy jsem, ale není to nová hra, ale teď je to nová v tuhle chvíli, protože jsme hráli teďka prší, aktivity a co ještě? Kostky. A čelo. OK, takže jdeme na to. Nikdy jsem. A tamhle za kamerou je jeho holka a bude nám říkat otázky. Nikdy jsem se nematal krémem. No takovýhle debilní otázky teď 20 dělali let všichni a lidi. vejš. A teď prostě nějaký otázky chytá z vesmíru. No, nikdy se nebyl ve vesmíru. No. Tak řekni to, co kačka. A co to taky jo. To víš, taky se namažeš? Musím to tady napřed. Takhle. No, Oh, no, yeah.